Čau, já jsem se neček 11 z GameGeeper.cz a já vás vítám u unboxingu na vodní chladič NZXT Kraken X41. Už nějakou trošku delší dobu jsem uvažoval o nějakým pořádnějším chlazení a tadyhle ten chladič od firmy NZXT bude prozatím asi to nejlepší řešení. Možná si říkáte, jak tento vodní chladič vůbec funguje, tak funguje to tak, že v té části, která je namontována na procesoru, což je ta vpravo, kterou můžete vidět na té krabičce, tak ta vlastně v sobě obsahuje pumpu, která pumpuje tu teplou vodu, která se ohřeje na tom procesoru do toho radiátoru, kde se schladí, na ten radiátor se ještě namontuje ventilátor a potom ta voda opět jde zase zpátky na tu procesorovou část a tam se opět ohře a takhle to jde pořád dokola. Tak my jsme už sundali folii a podíváme se na tu krabičku trochu detailněji, co tady všechno máme napsaný a tak dále. Máme tady napsané nějaké vlastnosti toho celkově, jako jsou otáčky ventilátoru a celkově výkon té pumpy a tak dále. Tak a nyní už se podíváme dovnitř. Vevnitř na nás čeká takový nepříliš fešný papírový obal, ale to nevadí, zase aspoň to bude snad trochu pevnější, aby se našemu chladiči nic nestalo, tak to vyšoupneme. Tak a jsme vevnitř, ano. Ještě máme v té krabici nějaký manuál, ale to teďko nepotřebujeme. Možná, že se na to budeme muset podívat potom později pro jistotu, abych to nainstaloval opravdu správně, protože vodní chlazení jsem ještě nikdy neinstaloval. No tak se podíváme na to. V první řadě, co tady máme v tom bílém obalu, tak je ten samotný radiátor, který má tady jednu pozici pro ventilátor, který je zde i přibalený, ten si ještě ukážeme. Vypadá to docela zajímavě. Ten takový masivní, ale je to celkem těžký, ale tak je to taky pořádný radiátor, tak co čekáme. Tak a od něj samozřejmě vedou ty trubičky, kterýma proudí potom ta voda a zde máme tu procesorovou část, která se přišroubuje na ten procesor. Ještě samozřejmě tam musíme pak nanést teplovodovou pastu a přišroubovat to k základní desce, to je jasný. To je už stejný jako při normálním chladiči procesoru. Tak sundáme si tadyhle tu folii, nebo ten igelit. A jak můžete vidět, tak z toho i vedou ještě kabely, které se musí připojit. Co tam je na připojení, tak je připojení samozřejmě napájení a potom tady máme taky připojení do USB 2.0 interního, čímž můžeme potom ovládat celkově za prvý podsvícení a další nastavení celkově tadyhle toho chladiče. Jako další tu máme potom ten zmiňovaný ventilátor, který si přišroubujeme k tomu radiátoru, aby jsme ho mohli ochladit. S tím zároveň souvisí to, že dost lidí si myslí, že když máte vodní chlazení, tak to potom máte tiší ten počítač celkově. Není tomu tak, spíš to líp chladí, ale rozhodně to není tak, že by to potom bylo tiší, protože pořád tu máte něco, co se točí a pořád tu máte něco, co ten hluk dělá. No a potom tu máme další příslušenství, kdybyste to třeba chtěli nainstalovat na základní desku od AMD nebo spatící na AMDčko a tak dále. Tak krabičku si už odendáme stranou a myslím si, že se můžeme vrhnout do instalace. Jako první si samozřejmě musíme odstranit můj starý chladič od firmy Cooler Master, takže ho odstraníme opatrně stranou. A jako další naneseme novou teplovodivou pastu, na kterou potom už přiděláme ten vodní chladič. Já dost rád na nanesení teplovodivé pasty využívám nějakého malého pitlíku, který jsou často přibalený třeba na nějaký příslušenství k tomu, na nějaký šroubky nebo tak. A ona se to dá opravdu pohodlně tím rozetřít a tak. Ale dá se taky využít třeba stará kreditní karta nebo něco takového. Odstraníme se ještě z druhé strany základní desky část, která byla u mého starého chladiče. A nainstalujeme si tam novou část, která je u toho vodního chlazení. Za tadyhle tu část vlastně celkově zachytnem ten vodní chladič, aby se to tam jako když skříplo a opravdu to tam dobře drželo. A teď už nainstalujeme samotnou tu pumpu k té základní desce, s tím, že musíme si dát samozřejmě pozor na to, aby jsme to dobře natočili. Potom zde máme taky ještě nápis, aby jsme připojili tu pumpu k tomu, než to zapneme. To je celkem logický, ale dobře, že to tam píšou přece jenom. Protože samozřejmě bez toho připojení by nám to nemohlo fungovat. Zbývá nám nainstalovat už jenom radiátor, na který už jsem si přidělal ventilátor.
Věc, která je o trochu těžší na instalaci vodního chlazení, je ta, že jak tam máte ty hadice, tak opravdu to musíte dát třeba, když si chcete ten radiátor odložit, tak to musíte dát tak, aby vám to nevyselo na těch hadičkách potom, že jo. A trošičku hůř se to v tomhle instaluje, ale jako dá se to, není to nic zase tak strašně těžkýho. Co jsem tady při té instalaci zjistil, je to, že na té skříni, která je taky od firmy NZXT, tak to má přímo dobře počítaný s tou instalací toho radiátoru tam do té horní pozice, protože se to tam dá jednoduše našoupnout nahoru a trochu přišroubovat a potom už to jenom zašoupnete a krásně se to tam dá takhle nainstalovat. Takže to je super. Ano, radiátor máme již nyní nainstalovaný a nyní přejdeme k testu. Vodní chlazení můžeme nastavovat v programu KEM, kde například jsme nastavovali i podsvícení skříně v nedávném videu. A jak můžete sami vidět, tak tu máme víc nastavení, víc režimů. První je tady Performers, který je trochu hlučnější, ale zase nám poskytne vyšší výkon chlazení. Při plném vytížení procesoru pomocí programu Intel Extreme Tuning Utility zde máme takových 54 až 56 stupňů Celsia. To není špatný na to, že to je vytížený na maximum. Potom zde máme druhý profil, který má název Silence a ten je zase trochu tiší, takže máme nižší otáčky ventilátoru a pumpy, ale teploty by nám měly jít trošičku výš zase. Zatím mi to teda nějak nepřijde, ty teploty celkově hodně kolísaj. Každopádně my se podíváme na další nastavení a to je manuál, kde si můžeme nastavit, při kolika stupních se má jak moc rychle točit rychlost ventilátoru či pumpy, což je věc, která se dá taky dobře použít. Kromě možnosti nastavení rychlosti otáček manuálně si zde taky můžeme nastavit barvu, svícení či blikání podle toho, co si vybereme, celkově té pumpy. Takže například já jsem si to nastavil tak, že to tepe jak srdce, takže srdce počítače. No a vypadá to dost pěkně. Dobře, ale pro tadyhle ten unboxing a test by to již bylo všechno. Pokud se vám video líbilo, určitě odnoťte video lajkem a pokud chcete být informovaný o další naší tvorbě, nezapomeňte dát určitě odběr neboli subscribe a my se uvidíme zase u dalších videí. Loučím se a čau.